Pěkně vítám. Mám tady druhý den, co jsem tady vytvořil tady tu stínící folii, nebo tady tu moskytierovou stavbu. A jak jsem říkal, mi to prostě začne hrozně šrotovat v hlavě. Na co by to šlo hned potom jako dalšího využít. Jo. Tak to se mi líbí. Líbí se mi, že to je opravdu jednoduchý, rychlý, laciný, tečka. A bude to funkční, 100%. Ale nedá mi to spát a hned už vymýšlím další věc. Já vám vysvětlím, o co jde. Možná budeme mít kuřata. Asi tyjo, za 10 dní. Něco takového, 10-12 dní. Jestli to vyjde a ty pajíčka jsou oplodněný, tak si myslím, že prostě tam kuřata budou, protože ta kočna tam sedí opravdu úplně nádherně. No ale už mám ty zkušenosti, že ta kočna nemůže být s ostatníma slepicema. Ty ostatní, ona je hrozně agresivní na všechny ostatní, kdokoliv se jim dotkne na žrádlo. Jenže proti 50 slepici nemá šanci, oni by utahali, prostě oni by uklovali, si myslím, nebo já nevím, no. Nebo by uklovali kuřata, nevím, prostě ta kočna je učí, jak to chodí. Takže musí být v nějakým způsobem jakoby v izolaci. Minimálně musí být prostě nějaký klid. A tahle stavba mi přijde úplně jako perfektní na to. A teď tady já mám pár věcí, na kterýma prostě přemýšlím. Tahle stavba je perfektní v tom, že se dá dobře přenášet ve dvou lidech. I v jednom člověku ji přenesu, protože tak ji budu tahnout. Jo? To se nic neděje. Nebo bych tam dal klidně i kolečka nakonec. Taky se nic neděje. Ale mám tady jeden problém, že potřebuju, když se na to koukneme, tak mezi tou první a druhou tím obloukem, tak potřebuju to mít sundavací nebo odklápěcí. Jo, protože helejte se, dnes se to nezdá, ale člověk jim tam bude nosit furt žrádlo, furt vodu, jo, uklízet a tak dále, dávat jim tam slámu. Tam to musí mít v suchu, jo, protože ty kuřátka budou malý, tak tam musí mít podestýlku, aby se měli kam schovat. A ta část, tahle odkrývací, bude muset být perfektně ještě zastřešená proti větru a perfektně i proti dešti, jo. Takže přemýšlím, no. Přemýšlím, jak to udělám. Totiž je možný, že tu stavbu změním. Jsem přemýšlel, že kdybych udělal... Já vycházím z toho, že to jsou oblouky. A co kdybych udělal normálně prostě obdélníkovou stavbu? Jo, já musím ještě vycházet z toho, že to pletivo králičí má metr jakoby šířku. Možná se dělá větší, ale já mám prostě metrovou šířku. Takže ty rozpěry vždycky musí je oce metr. Plus ještě, takže se mi to nechce střihat, to pletivo, nechci to dělat třeba 80, jo, chci to dělat prostě po metru. Takže to je taky věc na přemýšlení. A ještě přemýšlím, jestli to taky nemám ještě opevnit proti predátorům, jo. Protože takový triček, aby se vám tam potom predátor nedostal, tak jenom přehnete trošku víc pletiva. Je to komplikovanější, ale to můžu dodělat kdykoliv potom. Tak ještě si to... No. Hele, já musím trošku zapřemýšlet, jak to udělám, no. Thank you.
Thank you.
Mám tu další den, kdy se chystám tady a dělám to obydlí, jestli se nám udělají ty kuřata. Jo? Jestli se neudělají kuřata, nebo neudělají, jestli se nevylíhnou kuřata, tak to poslouží čistě jako výběh třeba pro 10 slepic jednoho kohouta, nebo 8 slepic jednoho kohouta, taková samotka to bude. A je to zase nějaká testovací klec, s tím, že vážně přemýšlím, že bych těch klecí udělal víc, úplně stejných, úplně identických, a mohl bych je spojit jako jeden velký tunel. A nebo jako 4 tunely. Jo, rozumíte, já prostě budu se snažit asi, jestli bude čas. Materiál mám dost, takže jenom jestli bude čas, tak bych udělal ještě třeba 3 nebo 4 tyhle tunely. Aby v každém tomhle tunelu bylo třeba 7-8 slepic, to znamená, že jich potřebuji víc ještě, no, dobře. Dobře, ale v budoucnu, když to nebudou slepice, tak to můžu přetáhnout sítí, nebo to můžu přetáhnout igelitem. Bude to taková, jak bych to řekl, no, prostě univerzální věc. Mně se to prostě strašně zamlouvá a já vím, že to bude mít hrozně, hrozně dobrý využití. Jak jsem to tady dělal? Hele, pospojoval jsem také normálně ty dráty, teda to pletivo. Takže jsem to mohl udělat klidně delší, ale teď už to dělat delší prostě nebudu. Budu to dělat furt stejný a je to na chlup stejný rozměrama. I ty oblouky by byly prostě stejný. A nahoru jsem měl takhle spěru pro jistotu, aby si to drželo stejný rozměry. Taky se to tím zpevní a ještě to přivrtám také ze zhora. 90 od sebe by to mělo být, ne? První fáze je hotová, nějaký uhlování mě zatím nezajímá, jo? Ani tady ty rozpěry mě vlastně nezajímají. Já teď mám to nějaký do sebe, bych řekl. A já tady vytvořím dveře. Tady úplně jednoduchý dveře, s tím, že dám takhle lup jednu, tady dám druhou. Ups. Tady dám třetí a mám dveře a mám přístup dovnitř. S tím, že když to otevřu, tak na těch dveřích bude krmítko a pítko, abych to měl přístupný. A dovnitř nemusím lézt jenom tady po tu první, jakoby ten první metr. Také jsem to nějak jako vymyslel. A ten první, možná spíš dva ty první oblouky, budou krytý, to znamená, že tam bude, nebude tam pršet a bude tam podestýlka nějaká. A nevím, jestli možná tam udělám i podlahu normálně. Třeba na půlku udělám jenom podlahu, aby to bylo trošku odizolovaný, kdyby hodně pršelo. To se udělá snadno, tam by se dal kousek prkýnek a nazdar. A bude to. A na uklízení normálně bych to smetl dolů a nechám to tam, no to je jasný. Ale to se začíná líbit. Dobrož, takže pokračování bude další a to se bude jmenovat dvířka. A teďko nevím, jestli nemám tu druhou stranu udělat taky dvířka. Možná, že tu druhou stranu udělám taky dvířka. Ale uvidím. To se musím nějak jako rozmyslet. Tady bych tam udělal dvířka, tak nebo nějakou odendavací část, abych je mohl spojit, jo? Protože koukněte se, vemte si to, že tady ta s tou sítí by nebyla ze sítí, ale s pletivem. No a já bych to takhle čistě jenom vzal, poponesl, srazil a mám pokračování tunelu, jo? Chápeme? A všechno unese
jeden člověk, když si pomůže hodně, anebo dva na pohodu. No, že na to přenášení bych si vždycky někoho pozval a můžete jen tam nechat jeden týden, si myslím, na takovémhle prostoru bez problému, jo. Ty hele, tohle bude dobrý. Ale hlavně to není finančně náročný. Spotřeboval jsem na to, já nevím, no půlku toho pletiva, no asi. To pletivo stalo, já nevím. Výrobní náklady zatím tady tý hračky si myslím, že se pohybují kolem 1000 korun, jo. Situace mě dotlačila, že to musím dodělat. A to jsou ty kuřata. Hele, já jsem strašně rád, já jsem strašně zvědavý, co jich tam bude. No ale musím jim udělat barák. Naštěstí už jsem to měl jako rozpracovaný a rozdělaný, jo. Konstrukce je jednoduchá, levná a myslím si, že to bude i praktický. A přesný, to vidíte, jak to všechno slícuje, ne? A takže co udělám? Já ten jeden tunel na jednom konci zacpu, normálně zase tímhle pletivem, a na druhé straně tam udělám víceméně dveře, jak udělám na těch foliákách nebo na těch skleníkách, tam také nějaký dvě stojny, a abych tam prostrčil krmítko, abych tam prostrčil pítko na vodu a abych tam mohl nějak solidně dávat třeba slámu nebo tak. A aby se to slušně přenášelo. Jinak konstrukce je opravdu jednoduchá. Nemám k tomu co celkem říct. Každý si to asi může nějak upravit podle věcí, které má doma, a bude mi to sloužit minimálně tu jednu sezónu, ale spíš si myslím, že víc. Takže, protože zcela vážně potom přemýšlím, že tohle bude dostatečné místo třeba pro 5 slepic, jo. 10 se tam taky smrskne, tak uvidíme, kolik bude kuřátek. Že bych je tam měl potom oddělení, aby se mi nemíchali. Uvidíme, anebo jaký budou ještě kohoutci a jaký budou slepičky. No. Je to strašně neznámých a o tom to je, ne? Přece ten život je krásný. A tady se zakousla krtka. To je neuvěřitelný, hele. No. A jo. Už se ani nechodí chlubit.
Takže. Mám tady plachtu z obalových materiálů, takovou kvalitní plachtu, ona je taková skoro pogumovaná a ona má rozdíl, rozměr 3x4 metry, ona se tam vyjde úplně přesně, jako jo. Ale zase, jestli tam by ta nebyla tma moc velká. Co? Jestli bych tam neměla jenom půlku té plachty prostě uříznout. A tam půlku, já ještě to vymyslím. Mně se líbí, že tam ta plachta prostě perfektně sedne, jo. Dobrý, jdeme zapletit, tam hodíme pletivo dopředu, hodíme pletivo dozadu. Máme to relativně hotový, a ještě tady musím dát spěru na ty dvířka a nějaký zavírání. To něco vymyslím, něco uděláme. A tak. Tak tam připojím ještě jednu boudu, ne. Jenom půlka té boudy bude zastřešená, nebudem bláznit, ne. To nemůžeme zastřešit celou. No. Zase by byly moc
Moc by je nepálili v oči od sluníčka, potřebují sluníčko, ne? Volení. Konstrukce zmizela, je to hotový, jsem rád a jdu se chodnu na kůřata zase. Já to mám jak televizi, ale já sem furt chodím. Tak co, kočko, kolik? No jo, teď by si se nejradši zvedla, no já se ti nedivím, no jak je na čepiře, no. Asi to taky furt, že sem po někdo leze. No jo. No jo. Nevím, nepoznáme. Mně se nechce pod ní šahat. Já ji nechci nějak zradit nebo něco takového. No jo, jsi pyšná máma tu dohole. A jsou nádherný. Žluťoučký, takový ty do reklamy přesně. No. Zítra tě přestěhuju, jo? Ale tam po tebe i ty starý vajíčka. Kdyby náhodou ještě nějaký to. No. Ukážeš mi ještě nějaký. Co? Ukážeš mi ještě nějaký. Ach, jo. Tohle je lepší než televize. Příroda, hele. No jo. Tímto je konstrukce hotová, přemístěná, ještě musím tu plachtu, to uchytím zítra. Koukejte se na ní, je opravdu kvalitní. Mně bylo líto jí střihat, tak jsem ji přehl na dvakrát. Kdybych ji potřeboval, tak ji potom přestřihnu. Jo, chytím to za ty poutka. Zavírání jednoduchý, účelný, šup, žrádlo, pití. A tamhle jim dám slámu, nazdar, mají tady Interkontinentál, jo, kočna s kuřatama, tak jo, tímto se loučím a zítra je budeme frkat, asi jo, asi jsem frkl, ještě to, samozřejmě rozmyslím, můžu to změnit a tak dále, ale mám naplánováno, že se sem převístím a ty nevylihnutý vejce, co tam zůstanou, tak jí dám prostě do toho hnízda, aby je dovylíhla. Ale ona bude strašně nadržená na, prostě na pohyb, na popelení, musí mít tam ještě nádobu s popelem normálně. Mám doma popel z krbu, dám jí ho tam, obětuju ho na ní, protože to je šéfová. A když je někdo šéfovej, tak musí jít prostě všechno. Jestli si vzpomenu. Tak se zatím mějte u dalšího dílu. Čus.